Vítejte na mobilne.cz. Dnes si ukážeme tablet, který si můžete pověsit třeba na zeď. Lenovo Yoga Tablet 2 nabídne praktický integrovaný stojánek, zastávající hned několik funkcí. Dokáže ovšem zaujmout i něčím jiným. Lenovo Yoga Tablet 2 je na první pohled k nerozeznání od svého předchůdce. Dokazují to také velmi podobné rozměry 255 na 183 na 7,2 mm a hmotnost 619 gramů. Jenže zřejmě kvůli větší baterii o 14 gramů vyšší než u první generace. Přední strana nabídne jedno z největších lákadel. Full HD display s rozlišením 1920 na 1200 pixelů a jemností 224 bodů na palec. Oproti první generaci s HD displejem je to znatelné vylepšení. V Lenovo zapracovali také na podání barev, které spozorujete okamžitě. Často kritizovaný žlutý nádech již u druhé generace nehledejte. Pozorovacím úhlu nemáme co vytknout, ale čitelnost na přímém slunci by mohla být trochu lepší. Na přední straně se nachází také 1,6 megapixelový fotoaparát a stereoreproduktory. S jejich zvukem budete spokojeni. Výraznější by mohly být pouze basy, ale Lenovo to kompenzuje čistým, hlasitým zvukem s širokou možností nastavení. Mírné změny se dočkali i boky tabletu. Na pravé hraně nalezneme pouze kvalitní 3,5 mm jack. U první generace se zde nacházelo ještě ovládání hlasitosti, které se nově přesunulo na protilehlou hranu. Ovládání hlasitosti se navíc softwarově přizpůsobuje orientaci tabletu a vrchní klávesa vždy slouží ke zvýšení hlasitosti. To je velmi praktické. Kulaté tlačítko pro zapnutí a vypnutí je navíc vybaveno diodou, která upozorní například na nabíjení tabletu. Záda tabletu jsou z plastu, yoga tablet 2 je poměrně pevný, a to i s plastovým tělem. Pokud ale použijete větší sílu, mírnou vůli spozorujete. Držení tabletu je kontroverzní. Váleček v dolní části má své klady i zápory. Prvně je v něm baterie a tedy i znatelná část hmotnosti tabletu. Při pozici na šířku ale často překáží a znemožňuje pohodlné držení. Což jsme ztratili na šířku, to doháníme na výšku, kde lze tablet komfortně uchopit jednou rukou. Při klasickém uchopu na šířku si musíte pohlídat i fotoaparát bez přisvícení, který lze snadno zakrýt. Prostředí 8 megapixlového fotoaparátu je maximálně jednoduché. V pravé části spouze rozhodujete, zda budete fotit nebo natáčet Full HD video. V levé části je základní nastavení. Nastavení není bohaté, ale dostačující. Na focení tabletem jsou výsledky slušné. Počítejte ale s vyšší hodnotou ISO a to i ve videu. Kvalita na sociální sítě a podobně dostačuje. Celkou konstrukci zakončuje kovový stojánek, který je stvořen nejen pro pohodlné sledování filmů. Yoga Tablet 2 navíc drží i v polohách mimo aretaci a nastavení je tak opravdu variabilní. Tablet lze se stojánkem i položit a využít ideální skon k psaní na displeji. To sice není zcela pohodlné, ale právě příjemný sklon k tomu znatelně pomáhá. Novinkou je poslední pozice stojánku, u které lze využít i očka k zavěšení. Pod stojánkem se také nachází poslední zakrytovaný konektor. V našem případě pro microSD kartu, u LTE verze i pro microSIM kartu uvnitř tepe čtyřádrový Intel Atom Z3745 o frekvenci 1,86 GHz. K dispozici má také 2 GB RAM, kde po prvním spuštění zůstane 1,2 GB. Druhá generace nahradila Mediatek, který na rozdíl od současné verze neměl dostatek výkonu. U 16 GB verze vám po prvním zapnutí zůstane 8,38 GB. Paměť lze rozšířit microSD kartou, a to až do velikosti 64 GB. Uvnitř nalezneme také baterii, o kapacitě 9600 mAh. Lenovo udává výdrž až 18 hodin na jedno nabití. Výdrže je ale možné dosáhnout v úsporném režimu. V našem testu streamování Full HD videa dosáhl Yoga Tablet 2 na 11 hodin a 12 minut. Ovšem i to je velmi nadstandardní výdrž. Android 4.4.2 je od Lenova značně vylepšen. Prostředí je celkově svižné a čisté. Trochu po vzoru iOS lze využít dvou lišt. Z vrchní částky displeje stáhneme notifikační centrum a ze spodní ostatní rychlé nastavení. V prostředí nám chybí klasické menu. Nejdřív vám vstup do aplikací chybí, ale později možná zjistíte, že je tak trochu zbytečný. V prostředí lze spustit také až tři aplikace v jednotlivých oknech najednou. Omezení jste pouze výběrem od Lenovo. Lenovo si neodpustil i několik svých aplikací pro sdílení nebo zálohu. Yoga Tablet 2 také nabízí pokročilejší úpravu zvukového výstupu, který lze optimalizovat dle vašich požadavků. Volit můžete i přednastavené profily, například profil či hraní her. Mimo klasických map od Google nalezneme mezi aplikacemi také Route 66. Bohužel se jedná o zkušební verzi, která po uplynutí 30 dní vyžaduje platbu. Od obsahu balení očekávejte holý standard, podobě tabletu, nabíjecího adaptéru a micro USB kabelu. Veškeré příslušenství je nutné dokoupit. Lenovo Yoga Tablet 2 se prodává za necelých 7000 korun. Za tyto peníze má rozhodně co nabídnout. Slušný displej, skvělá výdrž baterie, dostatek výkonu a praktický stojánek budou hlavním lákadlem. Avšak samotný stojánek a velká baterie má také svoji daň. Nezvyklé vyvážení, rozšíření v podobě válečku a hmotnost přes 600 gramů. Celkově nám z Lenovo Yoga Tabletu 2 vychází jediné. Skvělý společník především na filmy. Praktický stojánek, nadprůměrně kvalitní prostorový zvuk a skvělá výdrž baterie v dané cenové kategorii jen těžko hledá konkurenci mezi kterou nalezneme například Asus Transformer Pad nebo Prestigio Multipad Visconti 2 s Windows 8.1.